nebo bez jeho ukázání. No, kde musíme se po něčí nikdo dívat? Já tam večer jste mi nevěděla. Jde, pořád. Musíme jí najít. Popelko! Co je? Tady taky není. Popelko! Popelko! Popelko, kde jsi? Podíváme se do stáje. To zbyla taky ty ten mladý čarostřelec. Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané, ale princezna to není, jasný pane. Kde je to? Naše pomalka! Naše pomalka! Taky moje. Jestli mě budeš chtít. Taky princezna. Aha, že? Ale jako princezna to musí být sama. А, что ты? Ну вон, смотри. Конец? Конец. Пойдем спать ложиться. Уже времени немного. Смотри, досидела до 10 часов. Пошли. Он пошла на замку. До замку пошла Попелка, да? Да.
Алиса, что?